Tak ahoj lidi, můj sen byl zažít raning sushi. Super. Mám tady krevety. Aby to táto nevypadalo. Tak hodnocení krevetě, tak dávám asi tak 7 hvězdiček z 10. Byla dobrá, ale cítil jsem, jako kdyby byla prostě jako kdyby byla syrová. Hodnocení omelety, kterou jsem měl, možná jste ji neviděli, tak hodnocení omelety asi tak dávám 5 hvězdiček z 10. Nebylo to úplně nejlepší. Bubu.